Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude krátký video, přísahám. Já jsem byla včera v drogerii Teta a už dlouho jsem si dělala záluzku na tu kosmetiku Uma. Je to německá kosmetika a nevím, jak se tam dostala z drogerii, nevím, jaký má původ nebo takhle. Nebo, ale prostě do těch, jak má Teta teďka nový prodejny, ty nově vybudovaný, tak tam je ta kosmetika Uma a mně jako se docela líbily, ty věci jsou i levný a podle mě docela pěkný. Ty laky teda jsou na mě teda docela drahý, myslím, že stojí 70 korun a to se mi za ně dávat nechce, jsou docela malý. Takže na ty laky si určitě záložku nedělám, ale vybrala jsem si 4 věci. Celně to myslím stálo nějak 250 korun, všechny ty 4 věci, což je myslím super za 4 věci, jako hodně pohodička. A já jsem chtěla hlavně něco na rty, protože tam mají fakt pěkný lesky a i rtěnky mají dobrý výběr odstínu, ale mají docela tmavý odstín těch rtěnek, to teda jako fakt, jo. Takže jsem vybírala z něco světlejšího a já mám nejradši a nejvíc mi možná i soušejí takový ty nafialovělý odstíny, lehce. Takový to takový růžovo-fialový odstíny až do nude, takových těch barev. No a takže hledala jsem prvně nějaký lesk na rty. A docela se mi líbil tady ty, ta kolekce těch matných lesků, měli tam myslím jenom 3 barvy, takovej ten, co mám, pak ještě nějaký a pak takovej úplně rudej, jo. Takže já jsem chtěla ten světlý, aby to bylo použitelný a vybrala jsem si teda tenhle, je fakt to úplně nádherný odstín, takový přirozený pastel, taková pastelovo-růžová, jak jsem říkala, takový ty barvy, taková nude růžová a tohle je odstín. To jsem ještě nezjistila, jestli mají odstíny. Jo, tohle je odstín Vanilla Flash. Takže to je takováhle krásná růžová. Mám ho teďka na rtech. Tak na půl. Ještě s tou rtěnkou. A je to hodně hutný. A fakt matný. Takže já vám to takhle trošku ukážu. A i ta pigmentace je super, že ten červený, pokud chcete po něm sáhnout po nějaký tmavší barvě, tak já myslím, že bude pigmentovaný krásně. Tohle je taky nádherně pigmentovaný na to, že to prostě lesk na rty. Takže to se mi moc líbí a ten stál 60 korun, tuším, 60, 50, myslím, že 60 spíš. Pak teda další věc na rty, mám teda tu rtěnku, líbí se mi teda ten obal, který je takhle vlastně dole takový jako rozšířený. Fakt krásný, nebo takový pěkný, se mi, líbí se mi ten design. Tohle je odstín 41 mesmí. Je to taková teda zase víceméně stejná jako ten lesk a já mám tady ty barvy prostě nejradši a používám je pořád. Je to taková nic hnědo růžová. No takhle vypadá úplně hnědě, jako jo, ale není hnědá. Mám teďka na rtech společně s tím leskem. Je to takováhle oranžovo hnědo růžová barvička, já nevím, co se nedá popsat. Ale taková fakt přirozená, docela srovnatelná trošku s tím odstínem, co mám od Essence. Takovej ten nude, nevím jak se to, Dare to be nude, možná se to nějak jmenuje. No a toho už říkala jsem teda od stíny, jo. Jo, ten 41. Takový. A je fakt pěkný. Jo, zase ta pigmentace. A ta rtěnka je krásně hydratační. Nevysušuje rty vůbec, co jsem zatím zkoušela, co mám teďka na rtech. Tak super, i s tím leskem na rty. Pak jsem si teda vzala už jen 2 věci na oči. A měli tam dobrou kolekci řasenek, která by, ale vůbec se mi nic moc z toho nelíbilo, protože ty kartáčky, oni nemají takový ty gumový, takový ty silikonový. A pak to měli takový ty smeták, jako vyložený takový ty klasický štětiny, jak bývají z toho ty řasenky. A to se mi teda vůbec nelíbilo, ale narazila jsem tam na pár dobrých kartáčků, vybrala jsem to nejlevnější, co měli. A měla právě stejný kartáček jako ta další, jako jak měla jiný bombal, ale byla teda levnější. Takže jsem si vzala takovouhle žlutou. Je to wow, False Lash Effect Mascara a no odstín, prostě černá řesenka, no klasika, takže odstín jako asi neznámý, bych řekla. Prostě černý to, no. A má teda takovýhle kartáček, není silikonový, ale musím říct, že je fakt dobrý, protože je úzký, není to takový ten smeták, co mám slepý řasy. Je takovejhle úzoučkej, má hodně hustý štětinky, takže řasy krásně pročiště, dneska jsem ji teda vyzkoušela. A řasy, musím říct, že řasy dělá fakt nádherný.
Takže uvidím, jak se osvědčí časem, ale zatím se mi teda moc líbí. A ten kartáček je taky super, rozčiše řasy, krásně je úplně zahustí, neslepuje. Takže zatím super, super. Zatím všechno z toho je super. A pak už tu mám jenom linky, protože ty, co mám, ty od Maybelline jsou hrozně takový krémový, špatně se mi s nimi pracuje a nejsou úplně černo-černě černý, což já teda odinek jakože požadu, protože se mi to neví, takový to našedlý, to se mi nelíbí. Ano, a tady ty jsou fakt nádherně černý, jsou tak v takovém nakalíšku. A odstín je black a ještě mají v hnědý barvy, pokud byste chtěli třeba hnědý linky pro blondinky, by byly spíš ty hnědý možná. Taky jsem mu dneska vyzkoušela a je fakt nádherně černá, dobře se s ní pracuje. A uvidím ještě, jaká bude výdrž, takže snad dobrá. Je fakt krásně černá, vám ukážu, jo. Takhle teda vůbec černě nevypadá, vypadá jako zašedla, ale fakt je černá, když se nanese na oko, to vidíte, že je černá. Takže to je fakt super. Takže snad budu taky super, budu testovat teďka všechno. No a ještě když jsem teda byla, no to je teda všechno od Umy, tak jsem si vzala ještě pudr od Essence, je to tady tenhle ten normálně matující bílej. All About Matte Fixing Compact Powder od stínu All About Matte. No prostě odstín neznám, je prostě tady ten bílej, jo, a já jsem ho chtěla právě, abych neměla pod očima ten prostě ten zabarvený, tak pod oči a prostě tam, kde se jakože rozjasňuje, tak používám tady tenhle ten, abych to měla prostě světlý trošku, takže jsem ho použila pod oči, tady, mám trošku na nos, tak. No a to je teda celý můj nákup. Já ještě budu testovat, určitě udělám na blog Swatche a uvidím se s vámi v dalším videu, mějte se krásně, ahoj!